Ježíš, co já to mám zrovna natočený. Jak nechtěl. Dobrý. Tak vrátit stricovi, jo? Ty garáž. Tu. Nepálí. Papej. Zvládneš to vylézt? A zamáváš mě tam? Jo, au! Kdo po mně háže balónek? Jej. Au, zásah. Kolečko. Dobře, kolečko. Tak jeď. Já to do kopce už nezvládám. Ale, teď to není vůbec do kopce. Dobrý. Je na skáče nohy. A dívej, jestli tě kousne ryba. Kousne? Nekousne. Já se jdu podívat. Až nahoru? Až nahoru? No tak počkej. Podívej se tady otík, Kde je otík? Lodička už se otáčí a jede pro nás. Jo. Povej ten telefon. Jede, už jede. To, aby zastavil. Kdo chce rozhoupat? Jo? Tak připravit nohy nahoru, kdo chce houpat. Já chci odměnu. Jedem. Odměnu. Odměna bude houpání. Tak Oli, nohy nahoru, jdeme na stolo. Kinder vajíčko. Kinder. Čokoláda. Kinder vajíčko. Nebo šampičko. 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 Ne. Siru, tím to bude lepší, jo? Ukaž louškou. Takhle se mi to líbí. Dobře. Mám to krásně? Máš to nádherný. Sír, běž ještě dát papání. Vem v kabeli. A dej slepičce. A zanesí to, neháš to. Zanes. Mňam. Je. Dobrý. Ještě donesu vodu? Olinku, takhle asi spadneš. Běž tam na mé poschodkách, jo? Ale pak je nějak... Okin to bude dělat taky, on pak taky spadne.
Leze ti zadek. Kdo tady po mně cáká? Kdo tady po mně cáká? Omladíme. Nebo ovlažíme. Padla. Tak říkaj. Číčka, dobka, svíčka, udělala. Už je položí. A vemu dvouma. Do ručiček pořádně, Oli. A na mě to asi. Kytiu. Neboj. Ne. Jo, to bylo hezko. Ještě zlatou, Nandi. A řekni, jak tam přinese penízky. Dobrý, další. Dobrý. Tak ho postavíme a teď ho překlop. Tak, a šubo tam. Dobrý, žije. Dobrý. Ještě? Dobře. Vezmi ho pořádně do dvou ručiček. No a hoď, honem. Dobrý. Přežila. Je, to je hezká barevná. Hoď ho, honem. No, ale nehlučí na kamen, jo? Máme taky, mám hodně tlačit tam. Ale já ji tam chci hodit, tak? Málo, ty už máš taky rybu. Máš taky rybu? Je to tady. Máme to tím kamením. Jo, ta letěla. A rybka vysloveně. Pojď. Tam, no počkej, zkusím tady hodit žádlo. Radši ho tam dá mamka. Tak a hotovo. Co se musíš trefit? Tak, ještě, ať jsou pořádně řízky. Jiný. Počkej, to vypadá. Co se? A nejsou. Teď tam vypadá. A připravit, pozor. Připravit. Co to je? Na tě pusu? Děkuji. Kam ty lezíš? Kam ty co? Hej. Ne. Máš pomocníka, ne? Uděláš si dva syny? Tantiko, dej to sem, ano. To nauč. Dej to sem, ano, šikujte, díky. Ok, stačí nosit. Táborácku piranu. Tata. Tata.